pokud máte skutečně peníze na to, abyste si pořídili solární systém na ohřev vody, poříďte si termiku. Sice vás to něco bude stát, ale na rozdíl od fotovoltaiky to bude něco dělat. Jaká je návratnost u toho? Dá se to spočítat jednoduše. Já mám teď aktuálně v dodávkách platby za elektřinu, ve výhodném tarifu za věrnost dostal jsem paušální částku tam, zhruba to vychází 8 korun okolo kW. To znamená, pokud vám ten systém ušetří 2000 kW, je to 16 000 ročně. Je nutno říct jednu věc, většina termických systémů, jakýchkoliv systémů, který se vám měli vrátit, to znamená, za jak dlouho se vrátí, se počítala tak, aby ta cena vycházela zhruba do 10 let. Tenhle systém může vydržet 30 let, za 10 let ho máte zpátky. Nepočítám do toho inflaci. Ale pokud my se dopočítáme někde 2000 kW, třeba například, uspořenýma fototermikou při ceně 8 korun za kW, tak vám to dělá 16 000 ročně. Ten systém je za 6 let zpátky, ale není možný, aby se nabízel za korunu, protože za tu korunu my ten systém ani nepořídíme. Jo? Takže solární systém, který chcete, aby vám ušetřil 16 000 korun ročně, nelze pořídit za 1 korunu. Možná, že ho pořídíte za korunu s dobou udržitelnosti 5 let. Dobou udržitelnosti se rozumí jedna věc. Pokud vám to klekne, měli byste to v té době ten systém nechat opravit na vlastní náklad, pokud už je to samozřejmě mimo záruku. Naproti tomu naše fototermické systémy, které montujeme, nikdy z Číny nepocházely. Nikdy naše důvěra nebyla tak vysoká, aby jsme obchodovali s Čínou. Vím, že jsou v Číně kvalitní produkty, ale nutno říct, a to ví všichni, že ty kvalitní produkty jsou cenově na tom stejně jako Evropa. Plus, ale musíte si zaplatit dopravu. To znamená, buď tam koupíte nějaký méně kvalitní produkt, který i s dopravou vás vyjde líp, než nakoupit evropské, nebo koupíte kvalitní, ale za stejný prachy, jako byste koupili v Evropě, ale plus přihodíte si k tomu ještě cenu za dopravu. My jsme zůstali u ryze evropských produktů a montujeme tady evropské produkty. Hovořím o tom proto, že naše nejmenší sestava solární, kterou tady montujeme od té doby, co jsme vznikli, má 4 metry čtvereční plochy. A teď máme montovat něco, co má 1,8. To těm lidem pro boha nebude fungovat. Já nevím, proč na to ten fond neslyší. Oni by chtěli, aby jsme ohřívali 100 litrů vody, aby jsme skutečně zákazníkovi zajišťovali ohřev 90 litrů vody. Tohle to máme dělat, aby až za rok, za 2 se přistěhuje do domu někdo další, narodí se tam dítě, nebo tam přijdou 2 mladí, cokoliv. Tak aby se zjistilo, že to řešení je úplně k ničemu, nehledě na tu dobu udržitelnosti, o které jsme mluvili, že ten systém máte udržovat 10 let. Tyto řešení jsou krátkozraký. Krátkozraký z pohledu na stopenářů, ne z pohledu fotovoltaikářů, biznis, vzít si peníze a zmizet. A je mi jedno, upřímně řeknu, kolik tohle video bude mít hejtu. Doufám, že se na to snese 1 milion lidí, co si nechalo namontovat fotovoltaický ohřev vody za korunu a budou říkat, toto je naše budoucnost udržitelností 5 let a nějak to dopadne. Nehledě, ještě vám řeknu jednu věc. To, co mě hodně vadí, je záruky u fotovoltaických panelů. Ale řeknu vám, proč mi to vadí. Protože celá záruka je jedna velká krásná růžová pohádka s hodně silnýma tlustýma sklama u růžových brýlí. Máte fotovoltaické panely, podíváte se na reklamu, tenhle fotovoltaický panel má životnost, nebo záruka je na něj 20 let. Jdete, vyberete si realizační firmu, firma přijede, namontuje vám to. Potom, co vám to namontuje, ale tak zjistíte, že záruky máte zákonný. Jo? Ve smlouvě o dílo máte zákonnou záruku na to 2 roky. To znamená, že těch 20 let máte, třeba nebo 10 let, nebo co vám slíbí, čemu věříte. Ale máte to v Číně. Pro vás to znamená jenom jedno. Po 2 letech už se nemáte obracet na tu českou firmu, vylezte si na střechu, nebo ať tam vyleze třeba Pepik, kdo má tu vůli a tu sílu na tu střechu vylízt, panely zdemontuje, vy je zabalte a pošlete je do Šanghaje. To znamená, pokud někdo věří tomu, že si nechal namontovat fotovoltaické panely a nemá ve smlouvě o dílo, že ty panely mají záruku 20 let, tak jako oni často firmy prezentují na svých webových stránkách, tak vám řeknu, že je to hovadina. Co se týče toho fotovoltaického ohřevu vody, je tu ještě jedna věc. Fotovoltaikáři přijdou a luprou vám to na boiler. V nových podmínkách je, že ta dotace, pokud to připojí pouze na boiler, mám za to, že je tam 60 000, oproti tomu, když vám dají boiler,
tak ta dotace je 90 000. Velice často jsme se setkávali s tím, že někomu dali druhý boiler. My nedáváme druhý boiler k tomuhle. My vám dáme jeden velký zásobník, který akumuluje teplou užitkovou vodu, proto je velký, nedáváme 2 chcípáčky za sebe. Řeknu proč. Kdo k těmhle 2 mrzáčkům bude chodit a bude to regulovat. Takže pokud si objednáte fotovoltaiku, tak z největší pravděpodobností vám ji budou chtít firmy připojit právě na váš stávající boiler. U každé fototermiky dostanete fungolový zásobník, který vám vydrží dalších 20 let. Tohle může být 10 let starý boiler, 8 let starý boiler, 3 roky starý boiler, ale taky 20 let. A přijdou a ti frajeři vám to na tu fotovoltaiku připojí. Je tu jeden problém, zásadní. V první řadě, pokud už by to na to měli připojovat, tak by si kluci elektrikářští měli uvědomit, že ty tělesa, které tam máte, budou 100% už zanesený od vodního kamene, protože u těch elektrických boilerů málo kdo čistí, vlastně rozebere boiler, vyndá tu přírubu a očistí tu elektrickou topnou patronu. To znamená, ten efekt přenosu té elektrické energie, které vyrobíte z těch fotovoltaických panelů do té vody, na ohřev vody, bude skutečně minimální. Takže až přijde ten okamžik a někdo se rozhodne, že ten boiler vyčistí, rozdělá, povolí šrouby z příruby, rozdělá tu přírubu a vyndá ji, je třeba, aby si k tomu nachystal 10-litrový plastový kýbl a všechny ten bordel tam naházel. Tohle není účinný zdroj ohřevu vody, pokud se o něj nikdo nestará. Jakože u těch elektrických boilerů se o to nikdy nikdo nestaral. Dívejte se, proč tyhle zásobníky solární jsou vlastně větší než ty bojlírky, na které se připojují fotovoltaikáři. Je to z toho důvodu, že výměník od soláru je umístěn ve spodní části. Zde je možnost umístit elektrickou patronu a zde se připojuje alternativní ohřev. Plynový kotel, kotel na tuhý paliva, krbová vložka. Tady může být ta patrona, kterou jsme zmiňovali, ale solár nám ten zásobník hřeje od spod. To znamená, on nám nahřívá celý boiler a v tom boileru se nám akumuluje teplá užitková voda. Teplá stoupá, studená klesá a my máme dostatečné množství teplé užitkové vody okamžitě k užitku. Tenhle boiler můžete připojit na elektrickou patronu, ze zadu má spirálu, lze ho připojit na plynový kotel, kotel na tuhý paliva, krbovou vložku, co se vám zlíbí. Umístění ve středu té topné patrony, nebo řekněme třeba pokud je tam připojen ze zadu ten výměník dopojen na ten alternativní ohřev, tak ten solár má tu výhodu, že on vám to vždycky předehřeje, on vždycky něco udělá. Ten solární systém, i když to předehřál na 30, tak vy to jenom dotopíte, což je vlastně úžasná věc, protože on vám tu vodu předehřeje od spod a ta teplá vám stoupá a vy pak dotápíte, takže ta úspora u těchto termických systémů je mnohem větší. Další důležitý rozdíl, který je třeba vám říct, pokud fotovoltaikáři tvrdí, že jejich panely fungují na světlo a termika ještě spí nebo nejede, tak rozdíl je v tom, že skutečně fotovoltaický panel vám do toho může dávat 40 W. To znamená, vy to nepoznáte. Když do té vody, kdybyste měl tu možnost a skrze přírubu prostrčit 2 prsty, tak to budete ohřívat možná stejnou tepelnou energii, jako je těch 40 W, který dává fotovoltaický panel, když termika spí. Takže když nám bude tvrzeno, že fotovoltaický panel jede tím, že dává 40 W a termika spí, tak faktem je, že skutečně ty termické systémy můžou fungovat o něco pomalej, ale v praxi a měřením jsme zjistili, že fotovoltaický panel teď, řekněme, dává třeba kilowattu do toho boileru, ale vyleze mrak a okamžitě to spadne na 150 W. To znamená, bavme se o nějakým průměrným výkonu, který to za ten den dá. Naproti tomu termika se rozehřeje, ty panely se rozpálej a dávají konstantní výkon. Jo? Trvá to o něco díl, to je samozřejmé, ale jede to konstantním výkonem pak. Přijde mrak a ten mrak nemá takovej vysoký vliv na účinnost a na vlastně výkon toho kolektoru, jako u té fotovoltaiky. Fotovoltaika vám klidně i velký fotovoltaický elektrárny z 8,5 kW, když vyleze mrak, klidně vám spadnou za vteřinu na 300 W. U termiky to tak není. Termika se vám rozpálí a ta jede. To je jako mašina, jako parní stroj, když se házelo uhlí do lokomotivy a ta byla rozjetá. To se prostě rozehřeje, natemperuje a valí. U fotovoltaik se milionkrát řeklo, že 3 kW píky jsou schopný vygenerovat 3 MW proudu za rok. Jo? Nicméně jsou tam určitý předpoklady, protože ať už jsou to 3 kW píky, 5 kW píku, 10 kW píku, tak vždycky počítáme s tím, že je tam nějaký směrování
těch kolektorů vůči světovým stranám a nějaký optimální ideální sklon. Ne, že se to rozháže cikcak ty panely, protože pak je to jenom spekulace, to, co to udělá. Samozřejmě máme softwary, můžou to vypočítat, ale nechte si od těch firm vypočítat, kolik vám to dá, kolik to uspoří, doopravdy. A myslím sofistikovaným softwarem, nemyslím teď nějakou jednoduchou primitivní bilanční tabulkou. Jsou často na těch střechách rozházený jeden tady, druhý tamhle. U fotovoltaiky je to z toho, že ty střechy nemají tu potřebnou plochu směrovanou správným směrem. My to víme sami, protože tím, že tu termiku montujeme těch 15 let, který jsem říkal, je to zatraceně dlouhá doba, prošlo nám zatraceně mnoho instalací rukama, tak víme, že někdy je problém mít i těch 6 metrů čtverečních na střeše, hodně orientovaných. Jo? Někdy tam prostě nejsou. Ale nikdy jsme neudělali to, že jsme dali panel na sever, panel na východ, panel úplně na západ nebo severozápad, ale dneska to vidíme jako běžný. To znamená, vždycky tady byly nějaký pravidla, které se ctily, jo, a které ctily ty firmy, které dělali tu termiku a viděli, máme tady nějaký odklon, nějaký sklon, musíme se do toho vlízt, musíme to tomu zákazníkovi spočítat a musí mu to fungovat. Ale my dneska vylezeme na střechu, jdeme montovat solár, dáváme to zákazníkovi na jižní stranu, jak jsme na té střeše, tak vidíme úplně blboučky nainstalovaný ty fotovoltaické panely a oni jdou kamkoliv. Dneska nikdo nekouká na to, jestli to má mít pro toho zákazníka ten výkon, jestli mu to má přinést ten efekt, který od toho očekává. Prostě to chceš, tak my ti to namontujeme. Tady to máš. Pro vaši informaci uvedu jeden případ. Byli jsme u zákazníka po 8 letech dělat servis, výměnu nemrznoucí směsi, byl to náš klient. Přijeli jsme tam a naše realizace, protože ten dům neměl na jih, ale měl ho jenom na východ a na západ, tak měl přístavek u domu a my jsme ty panely na čisté jih směřovali na tom přístavku u domu, protože jsme přijeli před těma 8 lety a říkáme, hele, není to úplně ideální, nejde to na jih, dáme to na přístavek, ten směřuje na jih, vaše střecha tomu neodpovídá. Přijeli jsme na místo a koukáme, pan tam má fotovoltaické panely, tam, kde my jsme řekli, že je hloupost montovat termiku, ale je jedno, jestli termiku nebo fotovoltaiku, prostě to k tomu není. A on tak stál ruky v kříži a říká nám, hele, ona mě ta firma říkala, že když mám tu střechu vyloženě východ a západ, tak to sluníčko vychází vlastně a svítí mi na to a zapadá a pak mi na to znovu svítí. Ano, je to pravda, svítí, ale ten čas, to časové období je tak malý, takže panovi tu fotovoltaiku nainstalovali na východ a na západ, protože slunce z východu vychází a na západě zapadá. Ale my, co montujeme panely a víme to, nebo kolektory, nebo jak chcete, prostě normální, slušná, poctivá firma, jakože jsou i mezi fotovoltaikářema, neříkám, tak víme, že východní strana není ideální, protože ráno na východě bývají mlhy, řekněme, často, a z té východní strany ten svit sluneční nemá takovou energii. Proto on se nám přehoupne na jih, třeba k té jižní straně mezi 10. 11. Já nebudu čekat, že v 7 hodin nebo ve 4, když mě na jaře bude v létě vycházet sluníčko, tak že mi bude nabíjet termiku nebo fotovoltaiku, je to hloupost. A stejně tak víme, že západní strana u většiny domů to sluníčko se začne přehupovat třeba někde okolo 3. hodiny. Takže máme panely východ, máme panely západ, tak jak se velice často montují, jak to vidíme u fotovoltaik, zcela běžný. Tak tam se předpokládá, že to bude fungovat, na východ máme mlhu, nechodí, nevadí. A pak vlastně ten člověk něco málo to udělá, nepopírám, ale pak ten člověk má západní stranu, kde se mu ty panely houpnou ve 3 hodiny odpoledne a pak to něco dělá. Ale sečtěte ten skutečný užitek a ten výkon z 10 kW pikové elektrárny, která je takhle blbě poskládaná. A je jich tady milion, to znamená, já vidím videa, lidi porovnávají fotovoltaika, termika, ale termika má ten rozdíl, že ten velký výkon z těch kolektorů jste schopen dostat z malé plochy. Takže buď ten dům máte na jih, nebo to nemontujeme. Máte ho na jih s malým odklonem východ, s nějakým odklonem na západ, jsme schopni vám to namontovat. Ale pokud přijdete za náma a chcete, aby jsme vám dali panely na východ a máte ryze východní stranu, tak se prostě na to vykašleme. Nikdy jsme to nedělali a montovat to nebudeme, protože je to blbost. Vy budete nespokojení a pak se budete obracet na nás a budete říkat, dívej se na tu firmu chytráků, který mi namontovali takhle blbě panely. A stejný to samý platí na fotovoltaiku. Akorát u té fotovoltaiky vlastně uvidíte nějaký malinký výkon, který budete pozorovat a budete žít v domnění, že ten systém funguje. Funguje úplně jinak než fotovoltaická elektrárna, kterou postavíte na jih. Včera jsem četl na internetu článek, jak hasiči vyjížděli ke 64 požárům fotovoltaických systémů.
Bylo to za loňský rok 2023. Nebylo tam rozděleno, jestli je to fotovoltaika na ohřev vody, nebo jestli ty fotovoltaické systémy jsou na výrobu elektřiny a jestli jde do sítě, nebo co s tím dělají. Nicméně bylo tam, že hořelo jen 64 fotovoltaických systémů, u kterých hasiči byli nuceni zasahovat. K tomu já chci říct, u našeho systému nemá co hořet. Nemá. Nepamatuju si v posledních 15 letech, že by hořel jediný systém fototermiky. To znamená, že dnes, pokud rozdíl mezi fotovoltaikou a fototermikou mimo jiné je taky ten, že naše systémy v roce 2023 byly 64krát bezpečnější. Protože pro někoho můžete říct, je to jenom 64 požárů, anebo někdo druhý to může otočit a řekne, to je hrůza. Bylo tady 64 domů třeba, který hořelo a museli tam přijet hasiči. Samozřejmě je to z objemu nějakých instalací. V rámci České republiky jsme dovozci solárních systémů na ohřev teplé užitkové vody termických a naši dodavatelé se pozastavují nad tím, jak je možný, že v České republice je takový rozmach fotovoltaiky na ohřev vody. Není to proto, že by to byl systém, který tomu může adekvátně konkurovat, ale je to masivní kampaň. Je to masivní kampaň, které jsme podlehli. Dřív u fotovoltaik, jestli se pamatuju dobře, tak dokud byli zákazníci a každý chtěl fotovoltaickou elektrárnu, tak ty firmy jim říkali, tam to ohřívá jenom vodu. Ale dnes jsme se dostali do stádia, kdy těm fotovoltaickým firmám ubývají zákazníci, už nechtějí elektrárny. Někteří je mají, někteří si na to stěžují, nejsou spokojení, očekávání není takový, jaký tam bylo na začátku. A tyhle ty firmy se začaly orientovat vlastně na ohřev teplé užitkové vody. A tak, jak předtím ty firmy tvrdili, tohle ohřívá jenom vodu, tak oni dnes jdou za tou samou rodinou a říkají jim, podívejte se, víte, že ohřev vody je druhá největší položka a spotřeba elektrické energie po vytápění, ale to je to, co před ještě půl rokem nebo do září roku 2023 tyhle ty systémy jenom ohřívaly vodu. A dnes jsou tady firmy s fotovoltaikou, které vám chtějí tohleto ohřívat a tvrdí, tohle je 80% vašich nákladů za energie. Co ještě řeknu, vždycky pod našima videama, protože děláme termiku, tak se objevuje, to je silně tendenční video, to je ve prospěch termiky, jo, není to, je tam spoustu zaujetí proti fotovoltaice, ano, já fakt, ať se mě někdo zlobí, ale tohle je u mě chcípáček, tohle je u mě boiler, který akumuluje. A já nevidím tohle jako řešení v ohřevu vody pro rodinu. Máte doma 3 děti, jste 2 dospělí, nechtějte po nás, aby jsme vám montovali fotovoltaiku na vaši 90 boiler, protože vám to nikdy nebude stačit a vždycky budete ohřívat vodu ze sítě. Tady vám nabízíme solární systém, který vyřeší ohřev vody a přinese skutečnou úsporu do vašich peněženek. Je to termika, není to fotovoltaika, celý světový, jenom v Čechách to máme trošku na ruby.